Poslední domácí zápas roku 2016 se hrála Dukla proti Třebíči. Na derby se přišlo podívat více než 2000 diváků. Dukla dostala první ránu jen pár desítek sekund před odchodem do šaten. Do prázdné brány doklepával Erat. Druhá rána přišla na začátku druhé části při dvojnásobné početní výhodě. O dvougólový náskok Třebíče se postaral Mrázek. Dukla si nepřesnými přihrávkami komplikovala situaci. A když už se naši hráči dostali do šance, trestuhodně je míjeli. Uspěl jen Protasenia, který ve 32. minutě snižoval na 1-2. Definitivní pojistku pro hosty přidal ve 48. minutě Kusko, který touto ránou vsítil gól na 1-3. Dukla se s letošním rokem rozloučila s domácím ledem porážkou, ale i přesto drží druhou příčku. Naši hráči mají před sebou v letošním roce ještě 3 zápasy. Postupně navštíví Most, České Budějovice a Frýdek Místek. Promotým HCD přeje všem hráčům, členům realizačního týmu, ale i fanouškům Dukly klidné prožití Vánoc a úspěšný vstup do nového roku.